Vítám všechny posluchače Rádia Bldr u týdenního přehledu počasí pro Slovensko, které vám přináší Jakub Men 625. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat okolo 12,5 až 15 stupňů Celsia a nejnižší noční teploty okolo 2 až 4,5 stupňů Celsia. Průměrně můžete očekávat 13 stupňů Celsia. Nejvyšší průměrná rychlost větru bude 22 km za hodinu, takže pozor na vaše klobouky, a nejnižší průměrná rychlost větru bude 9 km za hodinu. Celkový průměr bude 18 km za hodinu. Z biozátěží jsme stále na stupni 1, takže můžete v klidu sportovat. Můžete očekávat dešťové i sněhové přehánky a také mlhy. To je prozatím z přehledu počasí pro Slovensko vše a teď zpět k dalšímu programu na rádiu Bldr.